Tak čau a vítejte u dalšího videa. No a my tu dnes máme takové speciální video, jelikož to je video z jiného úhlu, než jste z mých vlogů spokoje zvyklí, tentokrát jsem to udělal z druhé strany. No a další zajímavost, že jsem si do ruky mikrofon, protože vždycky ho mám pod popfiltrem a ještě ve stativu, takže prostě ve stojanu, takže to prostě vždy ten mikrofon tak nevidíte. Tak jsem si řekl, že bych to mohl vzít do ruky, že to je prostě, se mi zdá, když to je takový i pro mě speciální vlog, no pro vás uvidím, zajímavé, takže by to mělo být, že tu by měla být i nějaká zajímavost, takže jsem si dal prostě mikrofon do ruky. Doufám, že to nebude moc hrozný zvuk, tam se to radši dál odkusí až na to moc naprskám a tak. Nicméně dnes tu mám několik informací a to tou první informací je, že bude série, která bude trvat tak zhruba 7 až 9 dní a bude se jmenovat Vánoce s Gradinovem. No a od dneška, protože přesně za týden bude 24. prosince, že začne štědrý den, no tak jsem si řekl, že prostě Med má vánoční kalendář plno youtuberů, já různé vánoční speciální a různé videa, tak jsem si řekl, že nebudu samozřejmě výjimkou, minulý rok jsem taky dělal něco. No a letos tu mám to, že bych chtěl prostě ten přesně týden až do toho štědrého dne, ale snad to vyjde i na ten pátek a sobotu, na ty další dva dny, Boží hod a Štěpán nebo co to je. Tak samozřejmě po tu dobu těch dvou dnů, co jsou Vánoce, tak bych chtěl taky dělat videa. Nicméně prostě každý den chci vydat video, které budou mít aspoň minimálně vždy těch 10 minut. Herní videa, vlogová videa, různé speciály, prostě co mě napadne z Minecraftu, nějaké mapy. Prostě různé věci, prostě ten týden, 9 dnů, prostě den po dnu video, budu se snažit, jo vím. Před měsícem se dělal video o svém YouTubeovém týdeníku, prostě mi to nevychází, ale pořád ten koncept mě zůstává, myslím na něj a snad už po novém roce nebo prostě během těch Vánoc to dám prostě dohromady a bude to vycházet tak, jak jsem to řekl. Nechci ten týdeník měnit možná jenom maličkou, ale chci, aby zůstal. Nicméně to není pointou tohoto videa, takže určitě se teďka těšte na sérii Vánoce s Gradinovem. No a já tu mám ještě další věc, a ta samozřejmě to, ten čtvrtek jako první den Vánoce s Gradinovem neodbiju jenom takovouhle informačkou o tom, co bude, ale samozřejmě vám řeknu další věc, která bude a na kterou se chystám. No a to, že 19. prosince, což je za dva dny v sobotu, bude v Olomouci Suntube. Jo, před půl rokem, někdy v červnu jsem dělal video ke konci, že začátkem července byl Suntube, taky v Olomouci, protože jsem z Olomouckého kraje. A já jsem se na něj nedostavil z důvodu toho, že jsem se 3-4 dny předtím rozjebal na kole. No, teď se mi to snad nestane, jelikož na hory nepojedu, na kole nebudu jezdit. Už je to jenom 2 dny, tak snad se mě během těch 2 dnů něco nestane. A snad se na ten Suntube dostavím. Olomoucký Suntube začne v 10 hodin dopoledne, jelikož oni mají potom ještě, ten den mají ještě Suntube v Brně ve 3 hodin, takže doopravdy ten den budou mít asi hodně nabitej. No a chtěl bych se ten Suntube vyrat, chtěl bych tam něco natočit, budu tam normálně mezi diváky, takže nebudu tam nic VIP, nic special, takže pokud mě tam potkáte, pokud poznáte moji probiznu, určitě tam spolu můžeme pokecat, samozřejmě pokud mě tam v tom davu, v té mase lidí potkáte, nemám problém s vámi pokecat a možná budete i součástí videa, které tam jednoznačně budu chtít natočit. Bude to zajímavé, takže v popisku tohoto videa budete mít odkaz na Suntube, na facebookovou stránku nebo všeobecně prostě na ten olomoucký Suntube, na kterým budu já, na žádným jiným Suntube nebudu, ale doufám, že se 100% dostavím na ten Suntube, bude to teda humus, protože budu muset v tu sobotu stávat minimálně kolem té 6, no prostě jak do školy, možná i od něco dřív, když to začíná v 10, já samozřejmě ten Olomouc tak neznám. Takže to bude pro mě docela výzva, ale zbývají 2 dny, takže mám docela co dělat a mám si co v té hlavě promýšlet, jak budu točit, co budu točit v tom Olomouci na tom Suntube a tak. Nicméně to by bylo pro tuto informačku všechno, takže já doufám, že se vám líbila. Vánoce s Gradinovem se vám snad taky budou líbit, den za dnem prostě video, minimálně 10 minut, no a snad se nám to povede, snad mi opět nabídou nějak trochu ty zhlédnutí, budu se snažit, aby ty videa za něco stály, ale bude to doopravdy, bude to tvrdá práce, protože ono natočí každý den video, ještě ho vyrenderovat, nahrát ho a aby za něco stálo, abyste u toho nebyli unaveni, abyste v tom videu fakt mluvili něco, za něco stojí, což v tomto videu nevím, jestli to tak je, tak ono to dá prostě námahu a musíte být trochu vykecaný, což už já za těch hodně stovek videí jsem ukecanej a umím být ukecanej, i když v realitě se tak možná určitě nezdám. Nicméně to by bylo pro toto video všechno, dej like, dej odběr a určitě napiš dolů
do komentářů nějaký příspěvek, co tě zajímá ohledně SignTubu. Nezapomeň dorazit na ten olomoucký SignTube, budu tam a bude tam samozřejmě spousta známých youtuberů. Nicméně to bylo pro toto všechno, těšte se na zítřejší druhé video Gradinových Vánoc a my se uvidíme dalšího videa. Mějte se pěkně a čau!